Zdravím čtenáře Fake Everestu. Před nějakou dobou vyšlo vánoční číslo PC Gameru, ale trošku jsem na ní pozapomněl, takže teďkon máme čas Vánoc, tak si myslím, že je dobré se na ní podívat. Obsah je poměrně zajímavý. Tady nějaké info o GTA 5, které samozřejmě známe z traileru. Článek o indie hrách. Já se pokusím přesunout tak, aby vám ten odraz nevadil. Souboj autorů, kteří se proti sobě tedy oponují na otázku, jestli hry bez příběhu mohou být dobré. A zde trošku už článek mimo, protože vlastně vánoční PC Gamer vychází vlastně již v listopadu. Takže v tomto článku se psalo o Stalkerovi 2, respektive o tom, co by jeho autoři PC Gameru v této hře chtěli vidět. Bohužel, jak sami víme, tak Stalker 2 byl zrušen. Tak jdeme dál. Tady nějaký článek o nejlepších nápadech v herním průmyslu. Tady je zajímavá zmínka o stránce, já to přiblížím, Kickstarter, která vlastně nabízí veřejnosti investovat do některé z nabízených her, respektive ji podpořit. Takže na této stránce jsou hry začínajících tvůrců, prostě nějaké indie projekty, a vy do nich můžete investovat, tak jako je to tady ukázáno. Tak, to je myslím docela zajímavé. Reklama. Opět jeden z milionů článků o Star Wars The Old Republic, což je tedy bohužel hra, která mě nějak moc nezajímá, ale musím říct, že PC Gamer se této hře věnuje opravdu poctivě už několik měsíců, snad v každém čísle jsou minimálně dvě stránky o této hře a určitě pro fandy PC Gamer o této hře informuje úplně maximálně. Článek o Mass Effect 3, článek o King Arthur strategii 2, King Arthur 2 tady očekávané MMORPG Secret World, které mimochodem má být zajímavé tím, že kromě takových těch klasických misí, které znáte ze všech možných podobných her, mají zde být propracovanější investigativní mise, čili v rámci jedné mise se budete muset splnit sadu úkolů a pídit se po různých hádankách, takže to si myslím, že by mohlo být zajímavé. Ghost Recon Online, Crusader Kings 2, tady nějaká indie hříčka a velký článek o novém vlastně World of Warcraft Mists of Pandaria, což jde také mimo mě, protože tento žánr nehraju. Článek o StarCraftu Heart of the Swarm, článek o Dotě, článek o Diablo 3, reklama. Zde speciál PC Gamerový, kde autoři ukazují vhodné dárky pro hráče nebo takové ty technofily. Jako bonus je v tomto díle plná hra
strategie King Arthur the RPG Wargame, nebo jestli to je nějaké strategické RPGčko. To je určitě příjemné, bohužel netrefili se do mého vkusu, nevadí. Dáme někomu jako dárek. Tak, soutěž, konečně recenze. Očekávaný Battlefield 3, tak kolik si myslíte, že dostal? 99 problémů. To ještě verdikt není na této stránce. Teda 80%, což zhruba bych řekl, že odpovídá těm recenzím ve světě. Samozřejmě zde je docela negativně hodnocen single player, který tedy právě sráží tu hru na těch 80%. A nevím, single player jsem ještě nehrál, mulťák samozřejmě už jo, ten je teď s tím novým balíčkem map Back to Karkand a s novýma zbraněma a s novou sadou, s novinkou v podobě plnění úkolů a získávání nových zbraní je naprosto perfektní. Nuclear Dawn, k téhle hře bychom se měli dostat určitě taky v rámci nějaké videorecenze třeba, pokud budu mít čas. 83%, je to levná hra, stojí nějakých 17 liber, já nevím, což, kolik to je 20 euro. Je to vlastně kombinace RTS a FPS, čili strategie a střílečky. Sci-fi hodně, hodně promakaný teď s posledním updatem, takže docela zajímavá volba, pokud zrovna nemáte co hrát, což si myslím, že zase nehrozí v této době, když vyšlo Modern Warfare 3 a Battlefield 3. Stronghold 3 zklamání, 56%. Údajně pro hardcore hráče zbytečná hra bez nějakých novinek a pro začínající hráče je to trošičku zase matoucí. Saints Row the Third povedený 83%, je to prostě sranda, nesmíte v této hře brát nic vážně, takže pro milovníky GTAčka, řekněme ulítlejšího GTAčka, jasná volba. City of Heroes 86, Take on Helicopter s český počin 77%, oceňuje překvapivě, ne, vlastně to propojení toho létání a s těma zajímavýma misema, které tedy zahrnují přesun materiálu, potom samozřejmě přesun lidí, tak nejvíc na tom oceňuju prostě to samotné stvárnění létání, které si užijí jak příznivci hardcore vlastně simulací, tak i začínající letci, že je to prostě taková pohodička a je to de facto simulátor helikopteru úplně pro všechny. Dungeon Defender 69, Renegade Ops, ta arkáda dostala 83% od vývojářů Just Cause 1 a 2. Běží na stejném engineu. Je to tedy taková retro akce a poměrně povedená. Orcs Must Die 90%. Nedávno byla v akci, takže jsem neodolal a zakoupil. Mám odehraný první dva, tři levely a je to sranda, je to prča, je to pohodička. Tak, tady už takový hry, který moc nás nezajímají. Payday the Heist. Mám zakoupeno, mám odzkoušeno. Nechci nějak nic moc o tom prozrazovat. Zde dostalo 71%, takže není to úplně jasný kauf, což i z těch mých prvních pocitů
tomu to nahrává, tomu to tvrzení, ale třeba v kooperativním režimu to bude o něco lepší. Train Simulator 76. Rozšíření pro Deus Ex Human Revolution The Missing Link 90%. Zde právě píše Tom Francis, že ty souboje, že vlastně hra obsahuje konečně pořádný souboj s bossem, a že kdyby takhle bylo vlastně vyvedený ty souboje i v plné hře, takže by musel vlastně ohodnotit stovkou. Dead Rising of the Record, údajně zbytečný, jakýsi re-release, 46%. Kdo tedy má Dead Rising 2, tak tohle to je celkem zbytečný přídavek, nebo znovu vlastně vydaná hra. Tak a tady už jsou jenom recenze her, které už před nějakou dobou vyšly. Jsou to vlastně takové re-recenze. A třeba Singularity tady dostalo nově 81%, přitom v původní recenzi dostalo jenom 68%. Je to prostě zajímavý, jak se ten pohled recenzenta může třeba ve srovnání tedy s těma hrama, které třeba vyšly letos, může prostě změnit vlastně ten názor, že ta hra vlastně tak špatná nebyla, že když tomu udělal 68, teď dá 81, což je poměrně velký rozdíl. Ono taky záleží prostě v jakých podmínkách, při jaký náladě ten recenzent tu hru hraje, a to taky dost ovlivňuje ten výsledný verdikt, ač by třeba nemělo. Takže tady už na konci články od hardware, nějaký testy notebooků, a to je asi tak vše. Takže další PC Gamer by měl vyjít někdy v těchto dnech, kolem toho 23. 24. prosince, takže vlastně s dalším PC Gamerem se na Fake Everestu uvidíme za chvíli, za pár dní, takže mějte se pěkně, ahoj.